Konce roku vymýšlel, který blb. Dobrej, začátek roku, prostředek roku a pak třeba zase začátek, ale ty konce, to je strašné. Předvánoční čas, který vozejk to vymyslel. Úklidy, šurování. A nemám dárky. Jsem napéct. Šílený. A co úplně nenávidím v téhle době? Santa Clause. Santa Claus, kdo to vymyslel? Si někdo může oblíknout debilní hadry. Toho kdybych potkal, tak mu vykrákám fousera u pěstí. Nakopu ho i zepředu. Šílený. No tohle taky není žádná pecka, ale co by zase člověk pro ty děti tak nějak neudělal. Jojojoj. Zatím si oražte a třeba vás mezi těmi pobavíme. No, tak kde vás píchám? No, tak zatím v autě, no, ale slíbil, že si koupí chatu. Říkala jste, že vás někde píchá a bolí. Tady mám rentgenové snímky. No jo, pane doktore, ale mě právě bolí úplně všude. Kde všude? No, tak třeba tady. Au! Nebo třeba tady! Au! Nebo tady! Au! Prostě kamkoliv já si šánu, tam mě bolí. No tak tohle je zlomený ukazováč, ale vzorově teda. Mě teď řekněte, jak jste si to udělala s tím loktem. No, au. No tak to víte, no. Jedu takhle na koni a najednou spadnu z kanapé. No. Je to fraktura taky, i toho lokte, jo? Čili, no ale ve Photoshopu to spravím. Jestli tak stačí tímhletím jezdit přes nátělník. Mlátí jak blázen. Jestli jste ten patolog, jak má hodinu s medikama, přijde nalitej, takže celou hodinu řve po pitvě každý generál. A pak říká těm medikům, patologie vyžaduje dvě disciplíny. Za prvé, odvahu. Strčí mrtvole prst do prdele a volízne. A ty medici. A on říká, za druhý postřeh. V prdeli jsem měl ukazováček a volil jsem si prostředníček. To je kosa. Ještě baťoch mi schoří. Ale už aspoň vohnu prsty. Zdraví vás Otomar Zigzelka. Já vás zdravím z matičky Rusy. Rusko jsme si vylosovali, nevím proč. Teď se nacházím kousek od dna. Já jsem si udělal výlet z Moskvy přes Ural do sibiřské tajgy. Jsem asi pár kilometrů od Uchty. No pár, tady řeknete pár a je to několik set. Strašný je tady zima, to jsem... Chápu, proč se říká zima jak v Rusku. Je to tady teda hrozně zmrzlý, ale hrozně zajímavý. Představte si třeba, kolik místní obyvatel musí vypít, aby měl 1,5 promile alkoholu v krvi. No, kolik? 3 dny vůbec nic. Ale to se nikdy nestane, protože jsou furt namočený denodenně a úplně všichni. Hele, to je Vševolod Lopaťů. Místní domorodec, můj takový průvodce a zároveň vševěd. Vševolode, řekni nám, kolik tady bývá zima. Já slyšel, že minus 50. Ne, tolko 22. 22 pod nulou, jo? No, 22 gradusov minus. Počkej, když já viděl dokument a tam jasně říkali, že tady v tom místě běžně bývá minus 50. Ne,
Zde stolka 20, 22. A ty důmaješ věnku? Jo, věnku tam 40, 50, 60, 70, 71, 72, 73. U nás v Rasi vše je možné. A Vševolod je trošku pomalejší, ale netřeba ho podceňovat. Místní lidi totiž díky moderním technologiím mají přehled a jsou v obraze, že? Da. Ještě zajímavé. No, třeba takový zemědělství na místě se moc provozovat nedá. Protože země je tady zmrzlá tak, že pokud přijde léto, no tak rozmrzne pár centiáků a hloubše nezůstanete. Tady něco zasadit nebo pohřbít nebo štíka, vyloučeno. Říká se tomu permafrost, furt zmrzlá země. Sibiř je proslulá ještě jednou věcí, která není moc pěkná, a to jsou gulagy. Do těch zavírali lidi a dělali tam s nima psí kusy. Dokonce v jednom gulagu tragicky zahynul i dědeček Vševoloda. Vševolode, řekni našim divákům tu tragédii s dědečkem, co se mu stalo v gulagu. Děda popil němnožko vodky. On chlastal. Chlastal v gulagu? Da, v gulagu chlastal. I posle on, jak to na vašem spadnul, popal iz stražní veže. I posle on получил medal Lenina od Stalina. No, ale jak jinak říkám, Vševolod a místní lidi jsou velmi bystrý. Já jsem vám to chtěl ukázat a proto jsem si připravil na Vševoloda takový malý test. Vševolode, víš, co to je? Černobyl? Černobyl je to tragédie. Tragédie velká, tragédie. Elektrárna vybuchla. I tam zaržovali 2 člověka. Ne, tam zařvalo víc lidí. Ne. Je to kapitalistická propaganda. Tam zařvali tylko 2 člověka. A jeden zařval, vypni to, i druhý už nejde to. A ostatní nestačili ani pípnout. A nebo, Černobyl teda umíš, víš, kdo je, já to připravím a až to otočím, tak hádej. 5, 4, 3, 2, 1, kdo je tohle? Neznáju. A jo, toho znají na celém světě, určitě ho znáš. No. Lenin? Papuška Lenin. Kakoj on černý. Jdeš dovnitř a uvař čaj, prosím tě, jdi se ohřát. No, přichodí. A ne jako včera, horkou vodku s cukrem. No dneska asi nemá den. Ale jinak výborný člověk, skvělý společník, ten by se rozdal. Lovec, no tady loví všichni. Tady nejsou sámošky, co si nechytneš, to nejíš. A je. No teda vy mi jdete do rány. Malatci! Grizzly? Je, střelali. No, sice jsme Slovani, ale jazykové bariéry tady furt trošičku jsou. No nic, podívejte se. Rusko doporučuju, kdo rád cestuje a rád chlastá, tak tady si určitě přijde na svý. A já roztočím globus a mrkneme se, kam pojedem příště, protože už slyším, že pro mě letí štáb. Takže příště poletíme. Španělsko, tam aspoň nebude zima. Tak, milé děti, zopakujeme si, co jsme brali posledně. Teď mi povězte, co nám dává slepička. Vajíčka! Výborně! A teď mi řekněte, co nám dává prasátko. Masíčko! Skvěle, děti, výborně. No a teď mi povězte, co nám dává kráva. No? Úkoly! Hezký podvečer, milí diváci a vážení spotřebiteli.
je tady opět pořad pod lupou, který je tady především kvůli vám. Ať chci mi nebo ne, je tady opět jednou za rok čas vánoční. Nikdo ho má rád, ale většina z nás si spojí vánoční čas především se stresem, z nesmyslných úklidů a hlavně přemýšlením, co komu koupit za dárek. Proto jsme se rozhodli zaměřit se právě na tento segment a dát vám několik užitečných rad, ale také tipů. Tak třeba tento úžasný dárek. Velmi luxusní záležitost. Můžete nahlédnout, je to srdeční chlopeň. Pro zdravého člověka užitek úplně nula, ale je to dárek 100% od srdce. A to se počítá. Takovým největším segmentem ve vánočních dárcích jsou dárky dětské s písmenem T, nemyslíme pro dětka, ale pro děti. Jak naše děti zaujmout a co jim vhodně koupit? Především by to měl být dárek, který naše děti osloví i potom v dospělosti. Vzpomeňte si, kolik vy jste dostali autíček, paninek, medvídku a co si z toho pamatujete? Prd. Proto je důležité koupit takový dárek, který bohužel, prdele, tenhle už nevydrží, ale který dětem vydrží do dospělosti, anebo si na něj vzpomenou do smrti. Je. Škoda. Byl to párek džungarských křečků. Byli živí. Nejsou. Ale pojďme dál. Takovým krásným dárkem pro děti může být dárek, který mají úplně vysněný. To znamená třeba tablet za několik tisíc korun. Stačí sehnat pouze krabici od tohoto tabletu za několik tisíc a vložit do krabice kuličkové počítadlo za několik korun. Dítě se nám sice rozpláče, ale na tento dárek do smrti nezapomene. O křesťanských svácích není potřeba utrácet nekřesťanské peníze. Obecně stačí za dárky utratit jen pár korun, tak říkajíc, uplést z hovna bič. No, ale takový dárek má tedy své mouchy. Ale je to vyrobeno z vlastních zásob a i to se počítá. Na kom byste neměli šetřit, co se týče dárku, jste vy sám. Na sebe nehleďte, kupte si za 100 000 a myslíte na to, že ostatní přemýšlí úplně stejně. Koupí si za desítky tisíc a vy dostanete krepsilonové ponožky. Drahé předplatné třeba pro babičku do státní opery na celý rok. No tak to jsou zbytečně vyhozené peníze z okna. Babička vám řekne, že stejně nic nepotřebuje. Tak jednoduše vezměte za slovo. Pokud chcete ušetřit na vánočním čase, přesuňte vánoční čas na čas povánoční. Nevěřili byste, že třeba vánoční stromeček 25. prosince stojí pouze zlomek své ceny. Za stejné prachy přinesete do dětského pokoje a do obývák. A to se pak i počítá. Pokud ovšem chcete ušetřit ještě víc než 70%, například 100%, i na to máme recept v našem pořadu. U štědrovečerní večeře se pište dlouhý seznam dárků pro Ježíška. Čím dražší, tím lepší. Fantazii se mezi nekladou. A když už všichni budou natěšení, u vánočního stromečku vystřelte z poplašňáku. Ping, bang, pras! Pak přijdete do kuchyně, děti. Ježíšek se právě zastřelil, takže letos nechodí. Hezké Vánoce vám přeje pořad pod lupou. Je, my už jedem. Aha, no tak to sorry, ale tak jako moji diváci určitě pochopí, že nechci vypadat jako nějaká neupravená dylina. Ahoj! Vy všichni určitě víte, že piercing je in. No a kdo ho nemá? Jakoby nebyl. Já ho mám, ale bohužel vám ho nemůžu ukázat, protože ten může vidět jenom můj přítel. Novinkou na tomto poli je akupresu... Pardon? Akupresu piercing. No a s ním přichází i Václav Jehlička. Dobrý den. Nazdar. My si tykáme? Ne, já ti tykám.
Aha, dobře, tak se posaďte, pane Vašku. Nevadí, že vám říkám Vašku. No, radši pane Jehlička. Dobře, pane Jehlička. Můžete mi prozradit, v čem vaše metoda vlastně spočívá? No tak, to už vymysleli čínský doktoři, jo? Že prostě někam píchli jehličku, ne mě, já nepíchám, ale někam píchli jehličku a vyřešili nějaký problém. No jenom, že vytáhli jehlu a za pár vteřin si byla z nejhoršího vevnitř, ne? Takže já tam prdnu piercing a problém je vyřešený na věky věku. No tak to je úžasný a můžete být konkrétnější. Tak jsem měl fréra, který měl žaludeční problémy, třeba jak se mu napíchal v obočí a jenom kvete, jo? Nebo migrény, to má dneska každá nána migrénu, že jo? Tak jim prošiju palce od nohou jehlama. Hlava je vyměněná. Takový obezity, to já řeším za pár vteřin. No to je super, je. Ale na tom byste mohli vydělávat miliony. Moh, ale oni se lidi moc nehrnou, ono to docela bolí totiž. Já tomu říkám systém Sicherheitska. Tohle používám moc rád, ocem. Jo. Třeba na špul pusu jako kachna, jo, takhle. No, a někdo má zdravotní problém, tak mu takhle nacvakám hubu, hele, a vyřeším miliardu zdravotních problémů. To je úplně úžasný. A co? Třeba taková zácpa. Zácpa ta se řeší takovýma malejma kuličkama, je to z chirurgický oceli. Počkej, takhle to vypadá, hele, takovýhle kuličky. Ježíš, takhle mrňavý kuličky. Tak je malinkatý. Jo, k tomu mám takovýhle vercajk. Jo, to se strčí pod nehet, ta kulička. Nesem ruku. Jo, a takhle podržím vlastně prst, to se nedělá tímhle, se podrží jenom prst. No a tadyhle mám pistoli na prasata a tím to tam nastřelím pod ten nehet a jestli máš zácpu, tak se bolestí posereš hned. Jo, takhle, no a co třeba takové psychické problémy? Jaký jako? No víte co, já totiž občas mívám takový divný záchvaty. Já prostě jdu po ulici a nejenom o sobě nevím, jakože prostě upadnu. Pak se zase probudím, no a jsem úplně celá taková jako zvalchovaná, jak se tam sebou melu. A hlavně víte, co na tom úplně to nejhorší? Že se mi to stává na veřejnosti. Nekecej. Taky kulička, člověče, poky někam. No pojď sem, tak něco mě napadlo, sedni si tadyhle. Něco mě napadlo, to by mohlo zabrat na takovýhle věci. A co to je? Zavři oči a nemrskej se, teď se vůbec nehejbej. Ale absolutně. Dobrý. Co s tím chcete dělat teďko? No co já bych s tím dělal? Pust ty ruce nebo za škubu. Teď si tě takhle odvedu a přivážu někde k topení, abys nelezla na veřejnost ty nánova. Ne, nebojte se, slečno, do toho položit. Dáme tón. Můžete. A mi já. Skvěle. Tak, vidím, že už máte připravený part, to je dobře. První sloku bych byl rád, kdybyste začala od dvě doby později. Ano. První sloku tak o půl tónu výš. Ano. Uprostřed spíš takový párlando. Druhou sloku o čtvrt tónu výš. A skončit o dvě doby později. Tak. No jo, ale to je strašně těžký. A ale takhle jste to včera zpívala. Před celou filharmonii, vy. A materko. Nazdar lidi, je tady další Automoto Code. Můj oblíbený pořad, váš oblíbený. No. Ne všech, ale píšete mi taky kraviny, si strčte do prdele. Minule tam bylo, proč nosím na palici takovýhle avax, no je zima, ne? Normální palicí s vlasama uteče 30% tepla, v tomhle případě je to kilo. Proto nosím avax a jsem cajk. Jdeme dál. Dnešním dílu probereme zácpy. Ne jako, ale zácpy dopravní, ne? Těžko říct, která je horší. Možná si řeknete, počkej, jak taková zácpa souvisí s provozem, no kurevsky.
kára má jít plynulé, rozumíš? Takový ty brzdy plyny, ty spojky a tyhle ty techtle mechtle v tom autě, ta kára trpí jako kráva. Ne? Takže to je úplně nesmysl. Kára má jít plynulé. Proto doporučuju Monster Truck. Víš, co to je? To je ta kára s těma špikovýma kolama. Lezeš tam po žebříku, ostatní káry pod sebou vůbec nehrotíš, ani o nich nevíš. Ne? Jako když jedeš po poli normálně v offroadu. Takhle to dělá, jedeš po plný Vinohradský. Ne? Je to cajk. A to teda háček, takový Monster Truck nedostaneš na noty. Ne? To ti tady nikdo nepřihlásí. A navíc, pokud takhle vyřešíš nějakou zácpu, tak na to povinný ručení jde za tebou, kde co projedeš barák, ani si toho nevšimneš. Rada číslo 2. Ani se mi o tom nechce mluvit, je to trapný, říkám tomu socka, jinak taky MHD. Není to stoprocentní, tramvaj a autobus, to zůstane zaprdlý taky, ne? Může skočit do krtka, takový ten vlak, co jezdí ve sklepě, metro. Jenomže trasa A je v rekonstrukci, takže taky nedojedeš všude. No, v takovým Brně, Plzni nebo Ostravě, no ty vole, tam může stát ze síťovkou týden a nepřijede nic, ne? Páč tam metro, co? Není. A to je cajk. Rada číslo 3, a ta je naprosto stoprocentní, mašina. Malá, velká, tlustá, tenká, prostě motorka, je úplně jedno jaká. S tím se proháčkuješ úplně všude. Někdo možná namítne, počkej, na tom se nedá jezdit v zimě. A já říkám, a to říká kdo, ty vole? Samozřejmě dá. Musíš být trošku vyšněřený. Žádný kombinézy s hrbama, jak na tom jezdí ty špagety. To je dost. Normálně poctivý jegry. Hele, pytlik v teple celodenně, triko pod to noviny, to neprofoukne, ne. Noviny neprofouknou, to ti potvrdí každý bezdéčko. Navrch dáš vaťák, pod vaťák monterky. S vaťákem mám takovou vychytávku. Dáš ho v obráceně, aby ti netahlo knoflíkovýma dírkama. Máma ti to zapne a už jedeš, ne. Akorát bacha, pokud si na tom semeleš držku někde, tak případný záchranář bude mít tendenci ti otočit hlavu zpátky, ne? Ať uvidí knoflíky a to je špatný. Chytne za blembák, zelená voda, konec. To není cajk. Další dobrá věc, volítaný brankářský beton. S tímhletím, když se vyválíš, jsi vole, jako seš úplně cajk. Nebo když na to naskočíš, hele, ono to vypadá dobře, tak ta motorka má rázem jednou takovou kapotáž. A když na přechodu popoženeš bábu ze síťovkou, no to je překlápko, ty vole. Na ramena si dáš tadyhle žlutý stránky a jel to heftneš gafou. Prýma věc, tím přerazíš švestku, ani se neotočíš, páč, o tom nevíš, ne? Bezvadná věc. Kokoska na hlavu, buď žalud nebo celohlava, to je jedno, to je na vás. Bacha v zimě. Motorka na sněhu je přetáčivá i nedotáčivá zároveň. A to není cajk. Prostě plivneš pod zadní kolo a už se nerozjedeš. Motorka v zimě, v podstatě na hovno. Takže pokud se nechcete vymlejt na mašině, naložíte motorku na pick-upa a... Počkej, tu už stojí pick-up v zácpě s motorkou nahoře, no to je úplně na hovno. Jezdě to metrem, to je cajk. Takže profík i like ví, že je to cajk. Dobrý večer, miláčkové. Vítá vás Čakry Makry v pořadu Koulalala nelžou. Dnes si prosvištíme opravdový bombónek. Prosvištíme si minulé životy. Jenom blbeček neví, že existuje reinkarnace a všichni jsme prožili několik životů na této zemi. Tady Čurifinda byla horská čivava předtím. Podle nohou taky možná terénní krůta v minulém životě. Já třeba jsem byl Kleopatra. Něco jsem si z ní přinesl i do dnešního života. Pár vzpomínek na Cezara, to byl miláček. Měl krásný konec. Senátoři ho upíchali k smrti. Ale pojďme k vám. Pokud máte nějaký dotaz na váš minulý život, tak určitě zavolíte, stačí říct jméno, já už to uvidím. Máme někoho? Haló, dobrý večer. Haló, haló. Vy jste hluchý, že tak řvete, nebo co? Jo, já jsem hluchý jak poleno. To je za co? A jmenuji se Josef Švarc. Tak, Josef Švarc. Jaký je váš názor na druhou světovou válku? No to byla velká chyba. Ano. To se nemělo stát. Souhlasím, protože já tady vidím, že vy jste byl Pepíčku v minulém životě nacistický zločinec. No co to povídáte? Jak v minulým? Tohle, já byl v SS divizi Liebstandarte Adolf Hitler.
Vám byla tenkrát jízda, pane Makry. Prosím, ale dejte to pryč, já se tady s nějakým náckem nebudu bavit. Tak, další hovor máme někoho. Ano, pojďme. Halo, pane Makry, jak jste na začátku říkal, že jste byl Kleopatra a něco z té doby jste si přinesl, tak já mám dojem, že jsem bývala Madame Pompadour a taky jsem si do dnešního života něco přinesla. Jako, že se nemajete, nebo jste štětka, nebo co? Nebo... Ne, ale v létě jsem byla v Paříži a měla jsem pocit, že už jsem tam byla. Jo, no tak to je buď stařická demence, anebo déjà vu. To budeme probírat příště. Další hovůrek. Halo? Dobrý den. Nic neříkejte, už vás vidím. Máte silnou auru jako bejk. Úplně to vidím. Vidím les. Temný les. Vidím smutné oči. Právě do nich koukám. Vy jste musel být pěkný kanec. No, já tady vidím samý bukvice. Myslím ty, rozumíme si. Ježišmarja, za váma co pitá? Bachyně a malý selátka. Ano, vy jste divocák, vaše žena je svině a děti máte prasata. Proto máte tak smutný oči. No přesně, to jsem si myslel. Díky bohu, že jsem v tomhle životě hajnej. Ano. Děkuju. Za málo, za málo. Pro dnešek stačí, dětičky. Mějte se krásně. A příště se s váma těším opět v pořadu Koule nelžou. Papa. Vidíš to, co já? Já ho beru. Jo. Ježišmarja. Pane řidiči, ano. Víte, že jste povinen mít při jízdě na motorce helmu? To je za dva body. Otče, co s vámi budem dělat? Ty to vidíš. Chlapci, vy mi to nebudete věřit. Já bych si býval helmu vzal. Ale včera jsem se v kostele v sakristii praštil o boiler do hlavy tak. Já mám bouly, že bych si do té helmy ani nevešel. No tak dobrá. Pro tentokrát vám to promineme. Můžete pokračovat. Pánbu vám to zaplať, chlapci. S pánem Bohem. Ty Pepiko, a co je to vlastně ten boiler? Copak já vím, chodím snad do kostela. Mizerný, já ti cáknu, že na to nezapomeneš, že jsem čtvrtý narazenou, ty. Sajrajte. Normálně člověk jim dělá Mikuláše, oni mě mají přepadnou dobytek. Za to může ta výchova. Hergot. No, to víš, že jo. Klauze, no. Santu, to víš, že jo. Příště nebudu dělat Mikuláše, půjdu jenom na Halloween a budu dělat Freddy Krueger. To si užijete. Ty. No, Santa, Santa. Pokud jste stejně blbý jako já a půjdete na Mikuláškou někam dělat Mikuláše, tak si na ty hajzly vemte radši pepřák. Nebo elektrický paralýza. Pro dnešek končíme a čus buřt. To jsem nezažil.